první poločas jiná sestava, druhý poločas jiná sestava, takže z tohohle pohledu samozřejmě nechci být v tomhle alibista, ale pro mě jsou to dva zápasy, protože ta sestava do druhého poločasu byla úplně jiná. A když se vrátím k tomu prvnímu, my jsme měli hrozně jako zbrklý úvod, nevím proč, byli jsme jako zaskočený, udělali jsme tam hned v úvodu několik chyb a nebylo to jenom ten první gol, ale bylo to i následně několik takových průniků a náznaků zakončení nebo nebezpečných šancí od Opavy. Potom samozřejmě ten tým začal trošku pracovat, měli jsme územní převahu, byly tam i akce dopředu, některý povedenější, některý míň. Já už jsem to teď uváděl do televize, v podstatě si troufnu říct, že do 10. minuty Milan Karber mohl dát dva góly, kdy tam dvakrát pronikal výborně po té levé straně a dvakrát, nevím, jestli nastřelil brankaře, nebo jestli to byl jeho dobrý zákrok, zkrátka nebyl z toho branka, ale v tom úsilí pokračovalo, přišly i branky a myslím si, že zaslouženě ten první poločas jsme vyhráli, i když musím říct a uznat, že Opava tam měla velmi krásný takový kolmý přihrávky za obranu a ta přesnost přihrávek byla velmi dobrá a to se mi od Opavy líbilo, že tam tato kvalita ve směru dopředu tam v těchto momentech slušná byla, ale prostě ten poločas jsme zvládli na 4-1 a znova říkám, mrzí mě tam ještě několik nedohraných věcí, zejména od Milana Karbera, který si myslím, že odehrál velmi slušný poločas, akorát prostě u něj by to chtělo, aby se prostě prosadil gólově a přišla by taková jeho sebedůvěra větší a to by mu mohlo ještě pomoct. Druhý poločas už prostě bylo vidět, že ta kvalita celková té naší hry klesla. A byť si myslím, že ta sestava nebyla špatná, byli tam silní hráči. Čekal jsem, že budeme vyrovnanějším Opavě, ale tam se prostě už ukázalo ty rozdíly na některých postech, kde prostě jsme se i byli schopní třeba Honzou Lukášem nebo i dalšíma hráčema dostat Radkem Šmekem do některý vyložený šance, ale bohužel se nám už prostě nepodařilo skórovat a Opava nechci říct po zásluze, protože oba ty góly byly prostě po nějakých školáckých chybách. A zejména ten první, kdy tam hned Vlasta tam místo, aby se orientoval ve směru dopředu, tak přihrál jednomu z útočníků, který samozřejmě byl pohodlně skóroval, když šel sám na Urbánka. Potom i ten center, samozřejmě já jsem Urbánkovi dal šanci, do té doby vypadal velmi dobře, sbíral tam míče, mluvil na hráče, byl to takovej křest pro takhle mladýho hráče, si vlez do takového zápasu, myslím si, že nesklamal a i když si musíme přiznat, že zkušený brankář by na ten center vyšel a chytil by ho, protože se hodně stáčel do brány, takže já musím říct, že vždycky ten zápas nám něco musí ukázat a musíme mít z toho nějaký východiska a ono, kdybychom jenom vyhráli a dali spoustu branek, tak bychom se asi nezamýšleli nad chybama, takže je dobře, že i přijdou chyby, že přijdou i slabý momenty, protože ty vám zase posunou tu další práci dál a já si myslím, že dneska to bylo znova v podstatě kvalitní utkání, takový typický s Opavou, jo? Já si nepamatuju, že by jsme někdy s Opavou vyhráli nějaký suverénní zápas, vždycky to byl, je to náš tradiční soupeř a tradičně s ním hrajeme takovýhle zápasy, takový nervózní a dramatický, takže se to potvrdilo i dneska.